v životě z toho, to musí být hospoda, jo? A uvezu to? Stavila vlastně ona ten barát. Uvezu to? Ne. Jo. A všichni platil? A všichni už dali? No, skoro všichni. Ještě ten neplatil, co nepřijel. Ne ten, co nepřijel. A proto to tak počítáš teďka? Rostat. Nechcu. No, pomož mě s tím. Z druhé strany poslouchej. Poslouchal z toho Tondy, když vystupoval z toho vlaku a nemohl otevřít? Bez toho? Teď? Teď ne, k sobotu. No jo, no. Teď no, tuto sobotu. Nevědě. Jak on říkal, že stál v tom vlaku a teďka tam nebyly kliky. Jo, jo, no. Tak hleď to kdo vykládá, to ne, já už taky nevím. Ale já to řeknu a ty potvrdíš, že si to pravda. Ne, a jo. No, stál tam u toho, u těch dveří a nebyla tam klika. Teď čučel, tak jak já vystoupím. A teďka šáhl zvenku a otevřel ten vlak zvenku a vystoupil. Jo. Je to tak? Teď jsem si vzpomněl. Modrý hory. Modrý hory. Jsou vlastně se ty obce domluvili, to má Velké Pavlovice, Němčičky, Bořetice, Kobylí, Prdice a to je vlastně Velkopavlovická oblast. Vlastně ty moc pěkný s tebou.
Vysvětli... Taňo, ahoj! Vysvětli ahoj! Vysvětli, abys stál venku. Máš tu skleničku? Budu točit morály. Co kačena? Kačena byla dobrá. Na co jsi mi podal nemyslel? A co kosti? Nechal znám kosti aspoň? Já jsem si ukradl krásný kousek, prsíček. Ale já tu pojedeš ještě dom a pak na hokej? No, taky se vykopat. Namaluješ! Když se stýká, tak nepojde sama, tak pojdu sama. Ani to vyhovuje, protože stihnu na začátku. Ne, to dělá. Tak já bych jel s váma. Máme zpáteční. Máme zpáteční. Ale kdykým to, kdykým dej ten zpáteční a vyjeďte se mnou, Nissanem. Jste čtyři. Ne, my jsme spali spolu. Ne, jsme čtyři. No, no tak, šest, Vašek, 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 Staňa, ty a Pepa. A dobře, a to nám propadne úplně. Pepa, ne, ty to dáš jemu. A to může jít méně lidi. No. A ještě, no. A je to stejný, čtyři na čtyři. No. Ptají se tě. Máš portu, ne? Ptají se tě. Dokonce jedna anglická feministka chtěla vymyslet mužský pronouzky, protože muži na světě to nevymysleli. Vždycky, prostě to je fronta, to je lidský. Je lidský, to, to není vymyšlení nikdy na světě. V tomto ženský jsou nedokonalé. Chodili ven, že? No ale ne, baba si dá masku na hlavu a jde na ten panské, no co? Nikde v hospodě nedělají, aby udělali pět babských a jeden pro chlapí, kteří jsou vychcaní hned. To je to Staňovi, tomu už to nemůže ublížit. To jsme ještě? Ne, to jsme pili, to máme první, na chatě, to, bylo to máme na chatě. To bylo první. Vylík. Vyplachoval košti, že? No, vyplachoval košti. Tam chyběl ten surujíla, to je asi ono. No, my jsme natrénovaná. Kdo ještě neměl? Jirek Kurik nádraží. Jo, tak to je problém. Jirek Kurik nádraží. Co? Dejte se hlavně po cestě. Tady kolem ona. Slukoříti z dětské. Tak projdete normálně po mým chodníku. A doprava tady zahnu. Jako nepůjdu rovně dolů. Jeden dolů k Laďovi. Počkej, Laďo, ty jim říkáš do Čejče nebo do Čejkovic? Kolem našeho baráku. Počkej, ještě kontrolní otázka. Že tam trefíš, ne? Tak půjdeš kolem dveří, do kterých můj mi šel zkontrolovat kačenu, která už je v prdeli, ona není, že se staní zežral. A normálně projdeš a furt půjdeš dál rovně za nosem. Ticha, brahe, nebyl s tím golemem něco? Pojďte zkontrolovat, jak teda to dopadla ta kačena. Dělej dámu.